Dobré odpoledne, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci utkání FC Hradec Králové FK Varnsdorf s výsledkem 4-4. Vítám tady Romana Skuravýho za hosty a Milana Frimla za domácí. Hostujícího trenéra poprosím o zhodnocení utkání. Dneska jsme viděli bláznivý utkání. Bohužel my těhle těch zápasů hrajeme víc. Je to spojený s věkem toho týmu. My jsme vstoupili výborně do utkání, chtěli jsme hrát aktivně nahoře s tím, že máme rychlostně vybavený hráče a ta situace nám přesně vyšla. Myslím si, že jsme kontrolovali ten zápas. Samozřejmě třema nebo čtyřma standardkama jsme se dostali do takové nejistoty a bohužel vyrovnávací branka s tím mužstvem udělala to už po několikátý, že najednou ztratíme sebevědomí, najednou ztratíme odvahu a v té chvíli jsme kupili chybu na chybu, nebyli jsme aktivní na míči, nenabízeli jsme se a samozřejmě soupeř nás z toho potrestal. Klobouk dolů před mýma hráčema, jakým způsobem to utkání otočili po nádherných akcích. Jediný kas na tom je, že nedisciplinovaností našeho hráče jsme si tady odsaď po takovémhle průběhu neodvezli tři body proti takhle silnému a zkušenému soupeři jako domácí Hradec je. Ale pro nás je to určitě pozbuzení do dalších zápasů, protože není to jednoduchá situace, v které jsme a opravdu ty kluci v ní nikdy nebyli a my se snažíme podporovat v každém tréninku a doufám, že tenhle ten obrat v tom zápase, který se nám povedl, bude odrazovým můstkem do dalších zápasů. Děkuji za úvodní zhodnocení, o to samé požádám Milana Frimla, prosím. Dobrý večer ještě jednou. Dnešní utkání budu hodnotit pro diváky asi zajímavý a pěkný utkání, rozhodně ne pro trenéry. Jak řekl Roman, musím s ním souhlasit, že naopak my jsme do začátku utkání vstoupili velmi špatně, byli jsme pasivní, jako kdyby jsme ještě byli v kabině, soupeř nás za to potrestal, ale po tom obdrženém gólu jsme se pomaličku dostávali do hry a myslím si, že jsme byli do toho poločasu jasně lepší. Důvodem nebo důsledkem toho byly tři vstřelené branky po krásných akcích, myslím si, že jsme hráli velmi dobře a jenom škoda šance Pavla Černýho na 4-1, přesně před poločasem, kterou jsme neproměnili, naopak hosté snížili na 3-2. Na začátku druhé půlky dvě obrovské šance znovu neproměněné a trošičku jsme asi urazili to štěstí, který nás potrestal, soupeř vyrovnal, šel do vedení. Poté ještě červená karta, takže to určitě nebylo jednoduché, ale šli jsme do rizika, šli jsme do tří vzadu. Chtěli jsme tohle utkání prostě zvládnout, takže z konečného hlediska 30 minut v 10. Ten bod po tom průběhu asi nakonec musíme brát, ale chtěli jsme zvítězit, chtěli jsme tři body. Děkuji za úvodní zhodnocení, nyní je prostor pro vaše otázky. Prosím, ptejte se. Deník, pan Špriňar. Máš jako vysvětlení pro to, co se tomu hned toho čase stalo a jenom prostě de facto z jasného zápasu, že asi to jenom bylo prostě o těch šancích a bylo nějaké nezodpovědnosti v obraně řece. Nemyslím si to, jo. Ten začátek byl špatný, to je jasný, z toho jsme se poučili, šli jsme do dvoubrankového vedení a byly tam další šance, které kdyby se proměnily, tak doufám si říct, že ten zápas byl rozhodnutý. I kluci sami říkali prostě vyhraný utkání, ale vyhraný utkání je po 90 minutách, nebo když rozhodčí pískne do pišťalky, jo. Takže ta soustředěnost ta musí být až do poslední minuty a prostě musím ještě k soupeři, že měl velmi dobrou přechodovou fázi, rychlý breaky, má na to dobrý hráče a prostě nás vytrestal. To je, děkuji za odpověď. Doplním si nějaký dotaz? Ty červený, já jim asi to asi nedokážeš. Samozřejmě, že z nějakého svého pohledu jsem to viděl, myslím si, že Petr vypíchl ten balón, jestli tam byl jinak potom zákrok, asi podíváme se na video jako z té dálky, jsou to jenom
je to jenom nějaký pocit, ale rozhodně, rozhodně nebudu tvrdit, jestli to bylo tak nebo tak, dokud to neuvidím. Tak, pokudže už nejsou žádné dotazy, děkuji. A jenom chci podotknout, že už teďka v neděli od 15.00 tady v Hradci Králové proti Vyšehradu. Děkuji.